dvě O, stačí přidat vodu. Zpěv sirén. Zatleskejme, Miriam. Ty jsi ale tak úžasná. Jsem, že jo? Miriam, to bylo uchvatné. Nenávidím karaoke, to dělá banda chudáčků, který si chtějí jen užít svých 15 minut slávy. Myslím, že je to strašný. Naší další soutěžící je Clio Sertorio. Kromě tebe, Clio, ty budeš skvělá. Ale já jsem se nepřihlásila. To já? No tak, vím, že to chceš. Nemůžu zpívat. Jasně, že můžeš. Běž tam. Bezva nápad. Trapasy mám ráda. Toho budeš litovat. To se uvidí. Neslyšela jsi zpívat. We had a good thing, a very, very good thing. And I thought it'd last forever. Uj, vypadni! Love me for just one other day, and I'll make sure I make you stay. Steal the secrets from my heart. Takže, zatleskáme naší Clio. To se povedlo. Ty chudinko. Nebyla jsi špatná, Clio. La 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 la. Co je? Nejsi tak špatná, nebo jo? Bez. Už si to myslej i Delfín. Dej pozor! Pozor na co? Na co myslíš? To já nevím. Vy říkáte, abych si dala pozor. Ještě ses nic nenaučila? Co pak je dneska? Středa? Dnes je přece úplně... Jo, to si pamatuju, jsme připraveni. Bude to zase tak zlý jako minule? Budou se zase dít ty divné věci Emmy, nebo Ricky, nebo dokonce mě? To bych nerada. Štěstí přeje připravený, ale jenom někdy. Pamatuj si, nedotýkej se vody, když je úplněk. Mami, mlíko? No jasně. Co kdybyste s tím už přestal? Nazdar. Pojďte dál. Máme všechno připravené. Spousta pití. Pizza už jede. Super. Sehnala si filmy? Neměli jste je přinést vy? Ahojky, dámy. Neměl jsem tušení, jaký chcete, tak jsem si říkal, že půjdu na jistotu a vzal jsem slaďáky. Ale mám tu i dva horory. Luizy, co tady děláš? Co? Ptám se, proč jsi tu? No, abych vám pomohl. Jsem přece jediný, kdo nebude ovlivněný měsícem. Když někdo podlehne jeho kouzlu, budu hned vedle vás. Kdeže budeš? Zdravím, pane Sertori. Nespustím z tebe oči. Tati, ale... Neboj se, Luizy, sedíš vedle mě.
Neotvírej to. Ne, neotvírej ty. Já se bojím. Otevřená. Na to by si neměla koukat, to je pro dospělý. Už jsem dospělá. Skoro. A už je taky dávno po večerce. Ty si to přinesl, Luizi. Je to tvoje vina. Měl si tu na to dohlížet. Táta mě nenávidí. Nenávidí všechny kluky, Luizi. Nefandí si tak. Hele, v kolik vychází měsíc? Už je venku minutu. Nedívejte se tam! Není ti nic? Ne, není. Proč? Právě si unikla jen o vlásek. Vážně? Tohle je vážně strašidelný, že jo? Já musím jít na záchod. Někdo by měl jít s tebou. Luizi, na záchod. To jistě zvládnu. Karaoke DVD? Nechcete se zasmát? Co je? Budeme tady snad jenom tak sedět? Nemohli byste třeba dělat něco jiného než tyhle příšernosti? Dej to sem. Mně se to líbilo. Jaký to bylo? Byla jsi skvělá. Umím zpívat? Já fakt umím zpívat? Chci říct, že mě to znělo dobře, ale někdy je těžký to poznat. Clio, musíme se promluvit.
Leo, poslyš. Dotkla ses vody a úplně jak s tebou něco udělal. Umím zpívat. Cleo, neblázni. Seš hrozná zpěvačka. Jenom žárlíte. Ale to je v pohu. Pořád vás mám ráda. Jste moje kamošky. A jestli chcete, vyberte si další písničku. Sežeň, Luise. Nepamatuju, že by byl v rodině nějaký zpěvák. No, já si zpívám pořád. Jo, jasně, máš pravdu. Luisi, potřebujeme tě, pojď. Bezva. Cleo je tak bezva, jdu tam. Taky bych ji chtěl ještě slyšet. Stát! Žádní kluci. Já zjistím, co se to tam děje. Vy počkejte tady. Líbí se ti, jak zpívám, tati? Je to hezký, Cleo. Ale o tohle mi teď zrovna nejde. Tam dole stojí dva kluci, kteří vypadají, no, zamilovaně. Líbím se jim? Ano, vypadá to tak. Tak proč nejdeš dolů a neřekneš jim, aby šli domů? Tati, máma ti něco chce. Vyřiď, že nemůžu. Řekla hned, tati. Byl jsem se projít a uslyšel jsem ten super zpěv. Kdo je ta holka, co zpívala? Byla neuvěřitelná. Byla skvělá, naprosto. Arnett. Jasně. No. Myslíš si, že Luis něco vymyslí? To těžko. Je z něj úplný zombí. Tak jako z ostatních. Jsem populární? Není to skvělý? Slyšíš mě? Co je to s Cleo? Cože? Nezlob se, já tě neslyším, ale myslím, že vím, co se stalo s Cleo. Je z ní siréna. Něco jako mořský pany z pověstí. Jejich zpěv přivedl námořníky k záhubě. Jen doufám, že tohle nebude zas tak hrozný. A co můžeme dělat? Držet jí doma? Ne, kdepak, to nebude fungovat. Bude lepší, když bude doma. Nech ho bejt, je úplně mimo. Tohle musíme vyřešit sami. Nemusíte dělat vůbec nic. Tohle je to nejlepší, co se mi v životě stalo. Lidi mě mají rádi. Zbožňují mě. Nejsem obdivuhodná. Jednou ti to připomenu. Táta říká, že už je pozdě. Máte si to tady všechno hned zbalit a jít domů. Neřeš, pecku, vypal. To se mu nebude moc líbit. Co teď uděláme? Cokoliv, ale rychle, pojď. Zůstaň tady. Ani se nehni. Neslyším, Cleo. Luisi, co to tu děláš? Hele, počkej. Co tady děláš? Vypadni. Nemůžeš mě pořád hlídat. Amařej. To ne, ale my můžeme. A uděláme to. I v noci, když bude potřeba. Radio Fresh, TV vysílání. Všichni vás poslouchají. Chtěla bych se s vašimi posluchači o něco podělit. No tak do toho, děl se.
Nečekala jsem tak klidnou noc, vůbec nic se nedělo. Jo, díky, Clio, že se nic nevyváděla. Jasně. Nemáte zač? A teď pár ohromujících zpráv. Radio Fresh objevilo novou hvězdu. Její hlas je naprosto neuvěřitelný. Jmenuje se Clio Sertoriová. Zapamatujte si to. To teda jo. Proč to děláš? Jsem dobrá. Nemůžou to snad vědět? To je jenom úplňkem, Clio. Nedošlo ti toto, nejseš ty. Ale jsem. A v tom to je. Tohle jsem skutečně já. Ta doteď schovaná. Proč bych se nemohla projevit? Říká ti něco slovo pošuk nebo magor? Proč ze mě nemůžete mít radost? Já myslela, že mě nejlepší kamarádky budou trošku víc podporovat. Jsem teď hvězda. Dělejte mi doprovod. Nezapomenu na vás. Jdu otevřít, to bude Louis. To ne. Je Clio doma? Je to Louis? Ten taky. Kde je Clio? Co se to děje? Chceme Clio! Co je to tu za hluk? Ne, neotvírejte! Proč? Co pak se Luis zase vrátil? Všechny vás zdravím! Vysvětlíš mi to nějak? To jsou fandové. Co je to tam venku za klub? To jsou nápadníci Clio. To stačí. Hned jdu zavolat policii. Ne, počkejte. Neskusíte vyjednávat? Tak jo. Tři z vás můžou dovnitř, ale já, víc ne. Já, prosím, já si, prosím. Vy já chci dovnitř. Tak, Clio, to je zázrak. Ale potřebuje manažera. Tím myslím mě. Svět musí slyšet její hlas. Prosím. Zapomeňte na to. Teď chci, abyste se všichni sebrali a vypadli mi z trávníku. Okamžitě. Dupete tam jako sloni. Tati, dá se udělat jenom jedna věc. Mohla bych mít koncert v Juice Baru. Pro všechny. Budou nadšený. To je skvělá myšlenka. Na to zapomeň. Pochopte, pane Sertori, nemůžete mít Clio jen pro sebe. Ona patří všem. Ne, to nepatří. Je to moje dcera. Ano, bývala vaší dcerou. Ale teď je víc než to. Bici? Máte asi o kolečko víc. Takže koncert bude? Ano. Nech to na mě. Clio, ty rozhodně nikam nejdeš a vy tři, rozhovor je u konce, vypadněte. To je policie? Pubertální kluci mi obklíčili dům. Dobře, já budu čekat. Mami, tati, už jdou pryč. Má pravdu, už odcházejí. Kde je Clio? S dovolením, kluci. Promiňte, pustí. S dovolením, drž se u mě. Tohle bude hustý. Půjdete. Jak dlouho ještě bude úplně? Už končí.
jsem tatínek. Co se to děje? To je Clio. Je tady. A zpívá. Clio a zpívá. Je úžasná. Já myslela, že mě mají rádi. Já tě mám pořád rád. A vždycky budu. Pojďte. Celá ta patálie s úplňkem je děsivá. Šíleně jsem se ztrapnila, že jo? Ne, jasně, že ne. Neboj se, lidi zapomenou dřív, než řekneš švec. A opět je tu vaše oblíbená písnička. Neuvěřitelný hlas Clio Sertoriové. O, oh, pane bože, promiňte, proč tohle vůbec pouštím? Toho už se asi nikdy nezbavím. Ahoj. Clio, chtěl jsem ti říct ohledně té pusy. Byl jsem... Luizi, to je dobrý. Neomlouvej se. Vím, že to bylo jenom kvůli tomu úplníku a ty věci se sirénama. Nezlob se. Můžeme na to zapomenout? No, jasně, že můžeme, jasně. Takže jsme jen kamarádi, ne? Kamarádi, jasně, jo. Už běž, Luizi. Tati! Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.